Naše letadlo se pomalu snáší nad věčně zasněženými vrcholky Tianšanu, abychom se mohli vydat na putování jednou z nejhornatějších zemí Střední Asie. Kyrgyzstán je zemí nejen velehorských štítů, ale také vyprahlých horských pouští, stejně jako zelených vysokohorských pastvin. Pouť po trase jedné z větví legendární hedvábné stezky začíná logicky v Biškeku, dnešním hlavním městě mladého nezávislého státu, který se teprve před necelým čtvrtstoletím vymanil z děržaví Velké Rusy. Biškek je mladým městem. Pravidelná síť ulic působí moderním dojmem a zdá se, jako by si obyčejní lidé žili svým poklidným způsobem života nejen na venkově, ale i tady. Centrum je protkáno vládními budovami, památníky a prapory, které jenom podtrhují kontroverznost kyrgyzských prezidentů, vlády a vůbec politického směřování, neschopného se zbavit ruského syndromu státní moci. Nad městem pod vrcholky 4000 štítů vznikl nedávno park, který má oslavovat éru nezávislosti země, nicméně realita je trochu jiná. Jiný městský park, nesoucí jméno Julia Fučíka, reflektuje výpomoc českých komunardů za první republiky v projektu Interhelpo. Obyčejní Kyrgyzové se většinou o politiku nestarají. Nemalá část z nich se může opřít o další pilíř, lépe řečeno o 5 pilířů islámu, který je v Kyrgyzstánu dominantním náboženstvím už tisícovku let. Stalo se tak poté, co v 8. století našeho letopočtu turkické kmeny spolu s Araby a Tibeťany vytlačili čínské válečníky ze Střední Asie tam, kam patří. Moderní centrum Biškeku působí svěžím dojmem a dnes bychom tu stěží hledali nějaký důkaz o tom, že město bylo založeno v roce 1825 na jedné z tras hedvábné stezky. Biškek v kyrgyzštině znamená nádoba, kde zraje kumis. O něco méně nacionální verze původu názvu tvrdí, že vychází z původního slova pešagak, což znamenalo město pod horami. Nutno ještě dodat, že v dobách ruské okupace, konkrétně v roce 1926, se město stalo stolicí Kyrgyzské ruské socialistické republiky a získalo jméno Frunze po ruském vojevůci, který se zde narodil. Život Kyrgyzů se nejlépe podařilo zachytit spisovateli Čingizu Aitmatovovi, Bardovi z dob ruské éry, jehož sochy začaly vyrůstat po jeho smrti v roce 2008. Kolem sídlištní zástavby, která je dalším pomníkem ruského socialismu, míříme na největší městské tržiště, na Ožský bazar. Název dostal podle jihokyrgyzského města Oš, které je prý starší než Řím, leželo na další stras hedvábné stezky a vždy platilo za pradávnou křižovatku obchodních tras. Ožský bazar je místem, kde se dá nejlevněji sehnat úplně všechno. Zkrátka, ideální místo pro nákup všeho potřebného na naši cestu. Každá čtvrť, krytá budova či venkovní ulice je věrná tomu svému produktu. Rušno je tu denně od brzkých ranních hodin. Poprvé zde můžeme ochutnat tradiční kyrgyzský chléb,
Jehož romantický slovanský název lepioška pochopíte, když uvidíte, jak se vyrábí. Oddělení ryb a masných výrobků je trochu pro silnější nátury, zejména pro intenzivnější pachové věmy a vládnou tu svalnaté ruce nejen mužů, ale i žen. Ale no tak, pán je zjevně příslušníkem bývalé ruské nomenklatury, co nevlídně nese natáčení kamerou. Ale mladý muži, doby, kdy co nebylo povoleno, bylo automaticky zakázáno, jsou snad už minulostí, ne? Pojďme raději dál. Ještě musíme ochutnat výtečné ovčí a kozí sýry a můžeme pomalu zpět do centra. V parku nedaleko vládního Bílého domu se právě koná 8. mezinárodní festival tradičního umění a řemesel. Sjeli se sem krojované bábinky a různé umělecké soubory nejen z Biškeku a dalších velkých kyrgyzských měst, ale také ze sousedního Kazachstánu, Tádžikistánu a Afghánistánu. Taková přehlídka pod velkým stánem. Ukázky lidových písní, tanců a obyčejů jsou předváděny návštěvníkům parku i dětem, které si mohou leco zkusit přímo na pódiu. Při procházce ulicemi centra se nemůžu zbavit dojmu, že Biškek patří zejména mladým, kteří se baví o svém. A nejsou skoupí na korunu, přesněji řečeno na nějaký ten som, jenže oficiálním kyrgyzským platidlem. Je čas se vydat na cestu. Matka vlast nám pokyne hrdě vztyčenou levicí a my se ze současnosti přeneseme ke kořenům kyrgyzského národa. 80 kilometrů východně od Biškeku stojí v mírně zvlněném podhůří osamocená věž připomínající obří minaret. Pojďme temným úzkým schodištěm vystoupat až na vrchol 24 metrů vysoké věže. Věž nese jméno Burana, dříve Balasagun, což je název tohoto místa, které bylo několikrát opakovaně hlavním sídlem turkické říše Karakandu. Vykopávky v okolí odkrývají zbytky prastaré městské citadely, opevněného sídliště na křižovatce obchodních tras. Sošky prastarých náhrobků jsou zase jakýmisi totemy, jež dokazují přítomnost turkických kmenů v této oblasti v 6. století našeho letopočtu. Široké údolí řeky Čuj, které doposud tvořilo hranici s Kazachstánem, se rázem uzavírá do Bohumské soutěsky, která vede na jih k největšímu kyrgyzskému jezeru Izyk-Kul na východě země. Hedvábná stezka však pokračuje dál na jih přes město Kočkorka.
familiérnost lehce ovíněných chlapíků na rinku podél hlavní silnice napovídá, že Kočkorka je spíše větší vesnici na křižovatce cest, kde sice každý zná každého, ale my nemůžeme očekávat nějaký překotný ruch velkoměsta. Zvláště teď v letních měsících, kdy většina rodin tráví čas v jurtách, na pastvinách, daleko v horách. Na trhu jsou v dostání potraviny, zejména výpěstky domorodců, a také domácí potřeby a rukodělné výrobky všeho druhu. Prodavači koberců nabízejí zboží z Ošské oblasti nebo přímo z Uzbekistánu. Jinak je znát, že ani Kyrgyzstán není ušetřen záplavě spotřebního zboží z Číny a ostatních asijských zemí. No, ale tyhle tradiční ručně zdobené kroje, ve kterých tu starší ženy stále chodí, jsou parádní. A stejně parádně načančaná je jediná cennost místních obyvatel, nedávno zrekonstruovaná mešita. Podle sponzora stavby se jí říká Turecká, nicméně první islámský svatostánek zde na obchodní křižovatce stál již o několik století dříve. Okolní vesnické domy zase odráží nedávnou minulost a invazi ruské kultury. Prostý domek s několika světnicemi se od ostatních liší jen luxusní koupelnou pro hosty, zatímco domácí chodí na latrínu na dvore. Bohaté večeři o několika chodech vévodí hustá polévka lagman, což je v podstatě hovězí vývar s tlustými nudlemi a veškerou zeleninou, kterou na zahradě pěstují. Celý servis, ze kterého jíme, pochází z Československa. Jak říká paní domácí, za socialismu mělo naše sklo visačku nejvyšší kvality. Kam se hrabe Číňan? Ospalý klid Kočkorky se každou sobotu mění v hektický mížmáš a nevšední divadlo zároveň. Na velkém prostranství na okraji města se koná jeden z největších pravidelných trhů v zemi. Sjíždí se sem prodejci ze širokého okolí a velká část nákupčích je až z hlavního města, z Biškeku. Prostranství velikosti fotbalového hřiště je zaplaveno po okraj už od brzkého rána. Ženám přináleží spíše role kůlu, ke kterému jsou zvířata přivázána, zatímco muži domlouvají kšefty. Další a další auta a nákladňáky najíždějí k rampě na okraji tržiště, aby vyložili svůj čtyřnohý sortiment. Kromě prasat a drůbeže je k dostání vše. Obchodování má nezřídka zajímavý průběh. Pánové v kloboucích z řad místních, pohybující se na trhu každou sobotu, všechny znají a jsou protřelými obchodníky. Jsou najímáni, aby za provizi uzavřeli co nejlepší obchod. Obcházejí prodejce, licitují o cenu, porovnávají nabídky a vše telefonicky konzultují s budoucím majitelem. Když poradci na telefonu schválí domluvenou cenu, obchod je rychle uzavřen a zbývá dostat zvířata zpátky na korbu nového majitele. Dlužno dodat, že nejvíce nákladňáků má poznávací značku z hlavního města, neboť míří do velkých masen v Biškeku. Dobrý.
Není divu, že zvířata jen neochotně nastupují, jako by tušila svůj budoucí osud. Ve zvířeném prachu nakládací rampy se inkasují tučné sumičky. Všechno za hotové, pěkně z ručky do ručky. A příští sobotu naschledanou. Z Kočkorky dále na jih se silnice zvedá vstříc nekonečným horským hřbetům a pláním, které spojuje jediné jméno Tian Shan. Pásmo velehor, které se táhne ze severu čínského území na západ, nejenže tvoří hranici mezi Čínou a Kyrgyzstánem, ale v podstatě pokrývá téměř celé kyrgyzské území. Stačí připomenout, že 95% území leží v nadmořské výšce nad 1000 metrů a celých 40% pak nad 3000 metrů. Horské průsmyky nabízí famózní výhledy, proto tu v letních měsících piknikují početné hloučky domorodců. Za posledním 3000 sedlem pastvím a zeleně postupně ubývá a rozevírá se široké údolí řeky Narin se stejnojmenným provinčním městem. 40000 Narin byl kdysi zajímavou křižovatkou, kde se hedvábná stezka přicházející z jihu z Kašgaru dělila na dva směry. Na západ vedla přes Oš přímo do uzbeckých center Taškentu a Buchary, zatímco severní cesta vedla oklikou přes Biškek. Dnešní Narin je bohužel spíše špinavým postkomunistickým regionálním sídlem s nevzhlednými památníky a panelákovou zástavbou přímo podél centrální ulice města. Pár kilometrů jižněji míjíme poslední město na trase k čínským hranicím. Jmenuje se Ad Bashi a ani ono nebylo ušetřeno milníky komunistické historie rozeseté v centru podél hlavní silnice. Popravdě řečeno, tady už si opět tykáme s typickým kyrgyzským venkovem na konci světa pod štíty hlavního hřebene Tian Shanu. Ad Bashi je zároveň nejblíže dosažitelným pro pastevce ze širokého okolí, takže o prodavače kumisu na místním trhu není nouze. Hlavním trhovním dnem je zde neděle a pro nás poslední příležitost nakoupit zásoby a doplnit palivo na naši plánovanou cestu do hor. Hned za městem, za dalšími dramatickými horskými scenériemi, se rýsují siluety prapodivných hradeb. Tisíc let staré opevněné sídliště jménem Košoj Korgon nechal postavit kyrgyzský hrdina Manas pro ochranu svého vojska i místních obyvatel, kteří při nájezdech nepřátel zbalili své jurty ze širokého okolí a ukryli se za branami a zdmi opevnění 7 metrů širokými a 10 vysokými. Manas se odlišoval od svých vrstevníků neobyčejnou silou a konal hrdinské činy. Byl však velice zpupný a otec jej za trest poslal na výchovu k pastýři.
Manas z pastýřů nakonec vybral 40 svých nejvěrnějších spolubojovníků a s nimi bojoval proti nepřátelským čínským a mongolským kmenům. Postupně sjednotil početné kyrgyzské kmeny a s nimi táhl do Afghánistánu, středoasijských chanátů a poté na velkolepé tažení na Beijing, tedy Peking. Když Manas zvítězil v rozhodující bitvě, stává se chánem Beijingu. Číňané však jako protiúder zhromáždili ohromné vojsko a pomsta byla krutá a krvavá. Umírají nejen jeho spolubojovníci, ale posléze i on sám. Pevnost o rozloze 7 hektarů byla obehnána vodním příkopem a ukrývala také mauzoleum pro Manasova nejvěrnějšího přítele a spolubojovníka. Dnes už se ve vodním příkopu koupe pouze místní drobotina. Kyrgyzské cesty jsou zpravidla prašné nebo blátivé. Výjimkou je tato z brusu nová asfaltka, kterou tady staví Číňan, jako by si znovu dláždil pradávnou hedvábnou stezku, aby jeho zboží mohlo ještě snadněji proniknout dál na sever, dnes zejména do Kazachstánu a Ruska. My to naopak stáčíme přesně na jih, vstříc nejzápadnějšímu cípu centrálního hřebene Tianšanu. V údolích mezi čtyřtisícovými vrcholí žije jen hrstka pasteveckých rodin. O to vřelejší je jejich přivítání. Naše návštěva zapadlého údolí má jiný důvod. Jmenuje se Tažrabat, což v překladu znamená kamenná pevnost. Samotný původ stavby je obestřen tajemstvím. Čtvercový půdorys s opevněním, masivní vstupní branou a baštami ukazuje na pradávnou pevnost. Velká čtvercová síň s centrální kopulí a mihrábem zase svědčí o tom, že stavba již v 15. století sloužila zároveň jako mešita, zatímco postranní místnosti jako ubikace kočovníků karavan či poutníků, kteří sem zavítali. Aby toho nebylo málo, podle půdorysu stavby ve tvaru kříže historici připouští, že stavba byla úplně v počátcích v 10. století vybudována jako křesťanský kostel. Za to podle místní legendy pevnost vznikla, když se jeden chán, místní panovník, rozhodoval, kterému synovi předá svou vládu. Dal jim úkol vybudovat něco, co bude lidu nejvíce prospěšné. První ze dvou bratrů věřil v investici do vzdělání a postavil školu. Druhý z bratrů dbal na bezpečí a zbudoval Tažrabat, pevnost, která tak zůstává němým svědkem ztráty trůnu na úkor filantropického bratra. Cesta dál na jih vstříc na první pohled neprostupné bariéře čtyřtisícového hřebene jde zdolat pouze po svých. Procházíme nádhernou, dnes opuštěnou příhraniční oblastí, kde kromě ojedinělých stád pasoucích se konů do kroku pískají pouze vypasení svišti. V dřívějších dobách zde panoval čilejší ruch a karavanseraj Tažrabat byl důkazem toho, že část karavan putujících po hedvábné stezce procházela právě tudy. Jinak řečeno, byly doby, kdy z nějakého důvodu bylo pro karavany nutností plahočit se skrz hřebeny těchto hor na místo pohodlnější trasy širokým údolím vedoucím z Narinu. Také my se vydáváme po jejich stopách s touhou dojít až do nejvyššího bodu, který pradávní obchodníci museli překonávat. Stojíme na jednom z posledních čtyřtisícových vrcholů centrálního hřebene Tianšanu.
před námi směrem na jih se odráží temná hladina rozlehlého jezera Chatyr Kol. Severní strana obzoru je vyplněná Tianšanskými hřbety, zatímco západním směrem vidíme první zasněžené vrcholky Pamíru. Dolů k jezeru a dál na jih se již bez povolení nedostaneme. Naše kyrgyzské putování po hedvábné stezce je právě u konce.